Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude další komentovaný replay. Bude to opět s desítkou, bude to s IS4. Je to pravděpodobně dost možná poprvé, co se na mém kanále vyskytuje tenhle stroj. Je to z toho důvodu, že na streamu jsem se teďka snažil dát na tomto tanku 3000 průměrného poškození. Když jsem, já jsem ten tank prostě hrál jenom tak a pár dní zpátky jsem si řekl, že co kdybych dal na tom tanku 3K. Měl jsem tam nějakých, když jsem začínal s touhletou Road tu to 3000, tak se taky jmenují záznamy streamu, který mám na YouTube, takže se můžete i když tak podívat. Jsou tam záznamy dvou streamů, jinak s tím tankem jsem měl streamu asi pět. Začínal jsem na nějakých 220 bitvách a statistikama, kde byl nějaký 2940 damage a skončil jsem na nějakých, 3, na nějakých 340 bitvách, kdy tam padla trojka. Takže myslím, že jsem to počítal 128 bitev na streamu, mi trvalo, než jsem dal 3K na tomhle tanku. Bylo to náročné, byla, byla, to dlouhá cesta, za těch 100 bitev se mi povedlo se mi povedly desítky emek, měl jsem asi 10, 15, 6 tisícových bitev, ale 6 bitva je pro mě, jako pro který má už přes 60 tisíc bitev na všech účtech dohromady, tak prostě není to nic extra zajímavého. A za těch 128 bitev se mi je povedla jedna tahleta. Jak jste si z názvu všimli, je to Kolobanovka a ta vždycky potěší, hlavně na desítkách. A chci, chci se vám podělit o tuhletu bitvu, právě o komentování, protože ne všichni jste viděli pravděpodobně tuto bitvu na streamu. Takže spousty z vás budou doufám lepší překvapení touto bitvou. Tenhle stroj za mě, já ten tank, já jsem si k tomu tanku vybudoval takovou, takový smíšený pocity, svým způsobem nenávist a svým způsobem, že je ten tank jako hrozně super. Nenávist hlavně v tom, že ten stroj je prostě takový nemasný, neslaný. A hlavně si kvůli tomu dělu. Ono to dělo totiž. Je to stejný děl, jako má třeba i 8 takže to není jako nic úplně extra. A hlavně, hlavní nevýhoda tohoto děla je pravděpodobně DPM, protože s oběma žrádlama a s nabijákem je Relou 9,6 a uh, Alfa je, nepletuli se nějak tady zajímavá rána ze třetí osoby přes tu překážku. Uh, prostě ten, to DPM -ko není úplně tak jako slavný, jo. Uh, nabíte 9,6 a máte alfu 420. FVB nabíjí 7,3 a má alfu 400. Takže tam už šetříme nějakých 2,5 sekundy na těch 20 HP v té alfy. A plus tenhle ten stroj ještě má docela bídnou penetraci, 258 na AP, což on se to jako může zdát, může zdát dost. Ale v desítkách, kdy opravdu musíte hodně goldit, tak ty goldy mají sice fajn, jo, 330, ale alfa je 340. Uh, myšleno předtím 3, 330 mm pené a alfa je 340. A s tím, že ty roly můžou padat někdy kolem 320, 310 a dal se moc krát i pod 300, tak to s reloadem necelých 10 sekund je fakt hodně, hodně, hodně. Takže s tímhle strojem uh, i opravdu hodně dobrý hráči Uh, mají s tímhle strojem kolem třeba těch 3000 AVG a není to jako u EVB, kde mají super unikumové, který ty, ten tank fakt umí třeba 3637. Uh, takže já jsem pišnej, že jsem těch 3K na tom tanku dal. Uh, závěrečná session asi 12 bitev, kde jsem měl průměrně damage asi 3.7, byla fakt krásná. Uh, je to poslední záznam streamu, Road to 3000 s IS4 a je tam Jmenuje se to nějak uh, Road to 3000 hotován, nebo něco takový, jsem tam dal. Tak, uh, mezi tím jsme tak jako v dobrý třetině bitvy, um, možná čtvrtině spíš. Uh, mám tady nějaký, nějaký damage, přišel jsem o půlku HPček, protože jsem pořádně nevěděl, co se sebou tuhle bitvu, uh, protože tenhle stroj má pancíř, samozřejmě má pancíř, je to hevina, je to velmi dobrá hevina, co se týče armoru, každopádně ten pancíř funguje v podstatě jenom proti blbým hráčům. Případně proti hráčům, který, ne, který neumí nabít štípavý. Mimo sidescrap, sidescrap na tomhle tanku je tak dobrý, že časokrátní hity vám nikterak nepomůžou. Nicméně hmm. to na tuhle bitu mě ten pancíř podrží hodně slušně, protože třeba ta E5 byla právě hloupá. E, tento stroj jde probít základní municí do vany, což e, není opravdu jako nějak moc velký místo, kam se dá probít. E, je to tadyhle, e, ty pásy tam dělají trošku space armoru, takže fa to fakt není ono. Když máte nějakých třeba 300 plus mm pené, tak tady ten vršek může být penetrovatelný, samozřejmě tadyhle ty nauhlované části a když máte kolem 280 mm ale na AP, tak jde probít kolem antletu Ale potřebujete fakt velké hodnoty pene a když máte třeba ruský metko, tak i jíty vám dělají problém. Každopádně tady už mám na cinkanech 2300, protože do mě ten baťák odcinkal hítový klip a ta E5 mě tady cinkla jednou a mě teďka ještě po druhý, takže tady mě pancíř podržel opravdu hodně. A vidíme, že baťák se rozjíždí. Já ačkoliv bych mohl zabít tu E5, tak ona mi zajede a já teďka dám, ba dám Baťákovi ránu a naštěstí naše hešfávo byly ve 4202 ho dokončí, což mi hodně pomohlo. Protože kdyby se mi ten bat dostal na bok, tak by mi mohl dát třeba dvě rány, než bych se stíl naúhlovat a už by to byl problém. Tady budu zkoušet ránu do STBčka, povedla se mi, to byla rána, kde mi vlastně moje zorn pole zakryla nějaká cedule dřevěná, tady na mapě, nicméně byla to průstřelná překážka, takže tak, se nic nestalo. Uh, myslím si, že ta rána dobata nebude nakonec úspěšná, uh, nicméně asi to ničemu nevadí. Mám 3300 damage, přesně 3000 na cinkáno a nyní to je 2v4. Estovka už nám tady uh, píše, jaký jsme hrozně nubové, jenomže Estovečko, jako kdybych v této bitvě nebyl já, tak to nevyhrajeme. Um, takže hashfavo tady dává ránu tomu STBčku Tady se mi povede hodně uh, zajímavá rána Tady se mi povede hodně zajímavá rána uh, Jinak všimněte si, že už mi došly APčka uh, Tento stroj, já ho, uh, já ho tak goldím, že tam vozím 10 APček, 15 HEATů uh, je, je to... No co to je taky způsobený tím, že is 4 hraju hodně v CVčkách A v CVčkách se prostě hraje, tím, že, s tím, že prostě goldíte, takže tady mám hodně goldů takže mi už, takže ta, tady jsem už neměl AP. Na druhou stranu, kdybych tady měl hity, tak asi, nebo kdybych v této fázi hry měl AP, tak asi to AP zkusím a nemusel bych probít, zatímco takhle mi ten hít do toho mantletu toho STB prostě vyjde. vávo teďka uh, zabije to STB, nicméně umře. A já jsem teda teďka v 1v3 situaci proti T5, 4 batovi a E5. Uh, tak, První tady musím vyřešit tu T54, kterou mám tady přímo před sebou, že no. E, teďka to bude docela zajímavý. E, Najždí na mě bat. E, ten bat mě zramuje. Ten bat mě zramuje a já jsem tady udělal velkou chybu, jinak cinká mě T54. Já jsem se nebyl hečko a chtěl jsem utrfit vanu, s tím, že budu doufat v roll. Nicméně, já jsem. E, přece na tom tači jsem ještě nehraju tak dlouho. A ten ten cit v těch prstech, v těch stresových situacích mi někdy trošku ještě vázne. Takže jsem se tady uklikl a to hečko vystřelil v nevodnou chvíli, dal jsem pouze za dvě stovky. A jelikož mám hity, který mají 340 alfů místo 420, tak ten bat pro mě najednou není na ránu, pokud bych nedal veliký roll. A teď mi ještě zvrchu jede ta, e, ta E5. E, já co musím udělat je, musím se zbavit toho děla, takže musím zabít tu E5. Jo, takže tady jsem musel zabít E5 t 5 mě cinkla a tadyhle já musím, co opravdu bezpodmínečně musím udělat, musím toho batla teď zabít. To znamená, že já si nabiju hečko a dám mu do boku hečko za 398, což ho zabije. A teďka to už je jenom o tom nepodcenit tu t 54 a nepodcenit to, že může goldit. Teďka mě cinkl do boku, on mě teďka ještě může goldama rozpárat do vany. To znamená, že teďka mě probije, nepletuli se, a já teďka mu, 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 musím jít k němu na a facehagnout ho toho. Protože mi, on nebude mít depresi na to, aby mi stříl vrchní plát. A v této v té tý situaci i s 4. To je to je náročné pánové. Takže tady se mi podařilo outplaynout uh, tu T.P. 4 a uh, zabít ho. Takže nakonec z bitvy odcházím uh, na damage counteru Je 5901, nicméně reálně tam bylo 6052 damage, protože musíme do toho započítat ten Uh, rám do toho baťáčka nebo spíš, jak se ten bat zramoval o mě. Tady mě ten pancíř v téhle bitvě opravdu podržel. Měl jsem být mrtvý více než dvakrát, 4660 ocinkanýho a koloban mm, za výhru 1 proti třem Opravdu, v si myslím, jsem hodně pěkná bitva průběhově. Byl jsem docela vyklepaný a potili se mi ruce uh, po téhle bitvě. Dokonce tady ještě nějaký Damage navíc. Já jsem uh, asi nevím, co to bylo. Nevím, co je to, nevím, za co je tenhle ten damage. No, to nevadí, každopádně výsledná damage je 6308, což je fakt hodně pěkný výsledek na IS-4. MK high caliber spojenec, ocelovka zaslouženě a kolobanovka. Spoustu stužek. 15 od 18 base Expo, 676 asistovaného damage, 18 ram vystřelných, 17 trefených a 17 penetrovaných. Mám pocit, že natačím, mám lepší efektivitu střelby než na počítači. Nevím, čím to může být, ale dost možná je to opravdu skutečností. Obdrženo zásahu 22 a pouze 13, v úzovkách pouze 13 mě probilo s tím, že ty průstřely se počítají i třeba schozen pásy, takže reálně mě probilo třeba 8 rán a takových 14 mocinka, což je hodně slušný. A tady závěrečná, závěreční ocenění. Takže tak, takže uh, jsem rád, že jste mě chodili podpořit na uh, moje streamy s 4 uh, chodilo vás tam pak už hodně, úplně v pohodě jsme drželi přes 100 lidí na streamu, což je opravdu hodně zajímavý a za to vám moc děkuju. A chci vám poděkovat za ten hype, který jste mi předváděli v posledních několika bitvách, než jsem 3000 s touhle plečkou dal a uh, moc si to vážím. Tak jo, já doufám, že se vám tahle bitva líbila. Pro vás, co nekoukáte na streamy a vidíte tuhle bitvu poprvé na YouTube. Pokud se vám video líbilo, budu určitě moc rád, když ohnutíte video lajkem. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Klikněte na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream, což určitě chcete. A taky budu moc rád, když moje video nazdílíte například na vaše Discord servery nebo do nějakých Facebookových skupin, aby mělo toto video co největší dosah. Tak jo, já jsem Xero, moc krát vám děkuji za sledování, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu, ahoj.